Gracias.
Tak
Čem prčí na perníku? On už do toho spadl jako malej. A jak Asterix a Obelix, oni to spadli do toho. Dalej! Děká, on je! Nejdi, jedi, neboj se na huto! Neboj se na huto! Já bych se tam mám, jo, to bylo bude víc než tebe, jo? Tak mám udělat. Tak se bojí tam pohlad, jde. Jo!
Podo, dej mu gol. Jump back.
super.